Tak jsem Bang, ahoj. Nemá bombu, bomba je od něj daleko, 10 vteřin do konce kola. Banky bude muset pro tu bombu běžet, má 7 vteřin, bude muset držet ten plan. A tohle Questor moc dobře slyší. A tohle slyší Banky! Oh můj bože! Tohle flash ani smoke, ničeho nebo dolovo, tady je Banky, zvaru zabijí dva hráče. Banky může teď myslit na dnesmě. Banky dává tři fragy, Freddy a jeho spoluhráč ještě přidávají další. Moje jméno je Tomáš Masaryk, na scéně působím v Rostech 10 rokov pod nikom Banky a pocházím z Bratislavy. Záleží na tom, co tady Banky udělá, Banky mu zatím nevyšel moc timing, naštěstí dokázal zabít prouzor a Banky pouští spray! Banky! A čtyři fragy jde na jenom kontě a máme Čau Banky, tady Blogy a chtěl bych ti za celý CSkový tým poděkovat za všechny ty roky strávené v SUB, prožité lanky, úspěchy, neúspěchy, vždycky se snažil do toho dávat maximum. Banky tehdy přišel jako sympatický mladíček, ale v podstatě okamžitě jsme si ho všichni zamilovali a nebude to klišé, když řeknu, že se z něj stala opravdu součást subácké rodiny. Stál si nám za zády a byl si náš týmový taťka. A tak bych ti chtěl poděkovat za všechny ty eventy, za všechny zážitky, které jsme spolu zažili, všechny ty moudrosti, které si mi vždy hovorila a časem jsem zjistil, že mi dávají smysl. Nechápu absolutně, jak si to mohl stíhat. Práce, do toho studovat, nám se věnovat na 100%. Den má sice 24 hodin, ale ten tvůj musí mít tak 40 nejmín. Vzhledem k tomu, jak náročnou práci máš a tolik let si věnoval studiu, tak si myslím, že dobrý rozhodnutí. A fakt zažili jsme toho naozaj veľa, všetky tie cesty do Prahy, rôzne lanky v zahraničí, rôzne eventy, ako hranie na UFE napríklad, alebo na Snežke. Já jsem doufal, že tohohle dne se tady nikdy nedočkám a že takovýhle video vůbec nikdy nebudeme muset tvořit. Ale jak sám víš, roky nezastavíš. Spojení Esuby a Bankyho úplně tak nekončí, protože jak už pro nás jako tým nebo fanoušky, jsi a hlavně vždycky budeš esubácká legenda. Abych to ještě uvedl trošku na pravou míru, tak Banky se s náma loučí na pozici kouče, ale kromě toho, že bude zařazený do naší síně slávy, tak stále bude jakýmsi čestným členem a poradcem našeho týmu a neloučí se s náma na dobro. Banky, díky moc za všechno a drž se. Hodně štěstí. Díky za všechno a měj se, ahoj a užívej si to. Čau.